Plzeňský kraj má pod sebou celou řadu středních škol a učebních oborů, ale tady v Oselcích se vyučují umělecko-řemeslné obory a je o ně obrovský zájem, jak mezi zaměstnavateli, tak mezi budoucími umělci, třeba kováři nebo řezbáři. Pojďme se podívat, jak se připravují třeba dámy kovářky. Tady jsou dokonce tři a jsou velmi šikovné. Škola v obci Oselce na jižním Plzeňsku sídlí v historickém objektu zámečku. Další pobočku má potom v Blovicích. Tam se vyučují další obory. První pracoviště teda je tady v Oselcích. Zde vyučujeme maturitní obory. To jsou obory umělecko-řemeslné zpracování dřeva a umělecko-řemeslné zpracování kovů, práce kovářské a zámečnické. Dále vyučujeme obory s výučním listem, což je obor truhlář, obor opravář zemědělských strojů a obor mechanik opravář motorových vozidel. Tyto obory, které jsem zmínil, tak vlastně mají zadarmo svářecí průkazy, mají zadarmo autoškolu na osobní a nákladní automobil, po případě opraváři zemědělských strojů na traktor. I když se o dnešních mladých lidech často říká, že jim práce nevoní a rukama už se nechce pracovat téměř nikomu, my jsme ve škole a v dílnách potkali řadu nadšenců, kteří si práci s nářadím i moderními stroji doslova užívají. O to, že by nemohli sehnat zaměstnání, se navíc rozhodně bát nemusí, protože zručné řemeslníky budeme potřebovat vždycky. Střední škola Oselce se mimo jiné chlubí řadou úspěchů na nejrůznějších řemeslných soutěžích. A my máme vedle sebe žáka, studenta, který letos vyhrál plzeňskou krajskou soutěž Řemeslo má zlaté dno. Dominiku, s čím jste šel do té soutěže? Já jsem šel se stojecími hodinama, no, které jsou interziované, no a jsou tak okolo 60 cm vysoké. Jak vás vůbec napadlo jít na takovýhle zajímavý a voňavý obor? No, tak doma tak máme truhlárnu, no a do poslední chvíle jako tak jsem nevěděl, kam jít, no a vybral jsem si školu v Oselcích, myslel jsem, že mi to bude bavit, což baví. Doslova exoticky působí, když se řekne, že v Oselcích studují i kovářky. Na první pohled něžné dívky se ale kladivem dokážou ohánět stejně jako jejich spolužáci. Co dívku na takový obor přivede? A doporučila by to i dalším? Chtěla jsem jít na jezdeckou školu do Mariánek, akorát mě teda napadlo, že bych mohla rovnou koně zároveň podkovávat, ale pro rozšíření oboru jsem si teda vybrala tento obor. Určitě doporučila bych to všem, protože tady jsou vlastně skvělí učitelé, sejde se tu často i dobrá parta a vlastně přijímačky taky nejsou jako nějak složitý. Od nového školního roku plánuje navíc škola otevřít další obory, aby dala šanci těm, kdo se nechtějí připravovat na maturitu, ale za to mají hodně šikovné ruce. Budou to teda tříleté učební obory, v Oselcích to bude umělecký kovář a zámečník, a v Lovicích to bude obor farmářské práce. Řemeslo má zlaté dno. To je nejen název soutěže, ve které jsou žáci této školy často úspěšní, ale hlavně léty ověřená pravda. O absolventy se tak zaměstnavatelé doslova přetahují. Zaměstnavatelé nás vlastně bombardují závěrem roku, kdy žáci vlastně skládají závěrečné zkoušky a maturity a chtěli by je zaměstnat. Bohužel nemáme tolik žáků, jaká je vlastně poptávka od zaměstnavatelů. Zájem o řemesla trošku nám roste, protože my tady hodně děláme pro to, aby zájem o učební obory tady vzrostl, takže my hodně děláme pro to, abychom žáky namotivovali, aby nám žáci nastupovali do těchto oborů. Já si myslím, že ta nabídka učebních oborů je v Plzeňském kraji velmi pestrá a každý si může vybrat. Samozřejmě, že zájem větší je o maturitní obory a konkrétně je to tak, že zhruba 1500 žáků nám nastupuje do učňovských škol, to znamená do tříletých učebních oborů, a zhruba 2500 žáků nám jde do maturitních oborů. Pokud tedy máte zájem vyučit se v oboru, který má pestrou historii i zajímavou budoucnost, můžete zamířit právě na školu v Oselcích a o práci se pak rozhodně bát nemusíte. Zájemci mohou přijít k nám do školy v rámci dnů otevřených dveří, po případě po telefonické domluvě mohou přijít kdykoliv, budeme se na ně těšit a uvidí vlastně naše dílny a naše žáky při práci.